Chtěl bych říct, že jsem... Čau. Toto je Ofiko pozvánka na výstavu ve středu 1.12. na obrazy, který se mi všude válej. Teďko v mém studiu tady až očroubuju kameru. Tak uvidíte. Protože toto všechno jsem tvořil poslední hodiny, dny, měsíce. Trošku vám tady prozrazuju. Nevadí. Takže tyto obrazy všechny a nejen tyto můžete vidět ne v mém bordelu teďkon, který tady mám, ale v galerii Toyen 1.12. v 6 hodin na náměstí Jiří v hospodě Krat. Jiří v hospodě Krat. A toto. Toto, dámy a pánové, je kapela snů, ze kterou tam budu, co? Ze kterou tam budu vystupovat. Tak se na vás těším ve středu v 6 hodin. Galerie Toyen. Čau.